Dobrý den, zdravím vás opět z Chrastavy, kde se koná již druhý brankářský fotbalový kemp, který je pořádán ve spolupráci se Slovan Liberec, Fatscher a OFS Liberec. Jsem velmi rád, že tohoto kempu se zúčastňují brankáři a hráči napříč celého okresu a mohou si vyzkoušet brankářské tréninky a dovednosti, které v rámci trénování ve svém klubu vyzkoušet nemohou. Ahoj, já jsem Filip, tady to je brankářský trénink, hraju za Ruprechtice. Nejvíc mě baví, jak dělá tady to a pak když spadne míš, tak proto skočím. Ahoj, já jsem Martin Fiala a tohle je brankářský kemp a baví mě chytání a ten trénink tady.